myšlení znamená, že já najednou se dostanu do okamžiku, kdy nevím, kudy kam. A celý ten systém toho, co spolu souvisí a co je relevantní, se najednou přetransformuje. Když se na to teď zase dívám, tak vlastně mám pocit, že celá ta kniha je negativně inspirovaná semiotikou, protože jsem si říkal, a říkám si to do dneška, že vlastně ta teorie znaků k těm obrazům možná vůbec nemá co říct. Když ten obraz nějakým způsobem čtu, tak to znamená, že už tam rozeznávám něco, co je daný, co je hotový a co je vlastně už téměř písmeno. Když ho vidím, tak tohle to všechno tam jakoby zmizí. A já si uvědomím, že vlastně ten obraz je jménem toho, co nedokážu pojmenovat. To bude určitá konfrontace obrazy a slova, ale jakoby ta slova, když dojdou až na svoji hranici toho, co jsou schopna udělat, něco sdělit, tak najednou zjistí, že potřebují obraz. Teprve tehdy, když se dostaneme až k jeho nejzazší limitě, tak najednou nám vytane nějaký jméno. A v tomhletom pohybu sem a tam vlastně pořád musíme pokračovat, čili to čtení se nesmí stát v žádném případě dominantním vztahem k obrazům. Když něco pojmenujeme, tak jsme to vlastně domestikovali nebo kolonizovali.
A ztratili jsme takovou otevřenost, která patří právě k těm obrazům, i když samozřejmě si dovedu představit ty složitý texty, které jsou taky otevřený. Ale u těch obrazů to spíše takový provokativní, protože tam skutečně vím, tuším, že v okamžiku, kdy řeknu, co na něm je, tak že jsem vlastně ztratil z očí ten obraz a že vlastně to vůbec neplatí, tohleto. To neplatí. K těm obrazům musíme přistupovat úplně jinak. Musíme neustále být připraveni to pojmenování změnit, říct to nějak jinak, nerámovat to slovama a spíš se snažit zarámovat to tím, co se děje v nás, když s tím obrazem vlastně se snažíme vést nějaký dialog a ne ho popsat. Co to, k čemu používáme slova, je snaha nějak zmapovat skutečnost tak, aby bylo možné identifikovat v každém okamžiku i tehdy, když se mění, tak tady narážíme vlastně na opačný problém. Tady narážíme na něco naprosto jedinečného, co nám dává velmi jasně najevo, že se slovu vzpírá. Jo, ta jedinečnost prostě je spíš daná tam, kde se vzpírá našemu porozumění, než tam, kde se oddává tomu, že ji konečně rozumíme. To, že vlastně ten obraz se dá chápat jako určitý vzkaz vláhvy, který ten umělec nějak vhodil do té galerie a čeká, až tam bude někdo, kdo se s tím obrazem skutečně reálně setká a bude mít pocit, že to maloval právě pro něj a pro nikoho jiného, tak to si myslím, že je strašlivě důležitá věc. I když na tom obraze jsou věci, které nerozumím, sám ten obraz je něco, s čím se těžko vyrovnávám, těžko si to zařazuji, takže tohle je klíč, že vlastně, jako by mě ten obraz říkal, nerozumíš-li mi, nesnaž se to nerozumění překonat porozuměním.